to dopadne. Jsou to profesionálové. Rozumím, ale i já jsem profesionál a musím vám říct, když jsem testoval svůj první motor, no v příkopu jsem skončil, jak jinak. To víte, člověk je nerozumný, začíná, trošku škrtne a letadlo je tam. A takhle, pane Kašpere, by vypadala ta vaše záchrana. Vrtulník by takhle přijel k vám, spustil by záchranáře, ten by vám dal dýchání z huby do huby a byl byste v pohodě. No a už je tam druhý. To vypadá, že se chlapci nade mnou nějak modlí. To já jsem to asi nepřežil. Ale přežil. Teď tam strach já trošku. A už ne. No to bych ale nedopadl dobře, podívejte se, on tam nechal i ty svoje lidi a klidně si letí dál. Ne, on jenom podletěl zkontrolovat, jestli je terén okolo v pořádku a vrací se pro ně. A takhle by vám spustili lano, pane Kašpare, takhle by si vás připevnili a odvezli. A mně to připomíná úplně, když jsme jako děti chytali rybičky magnetkový. Taky jsme se vám takhle trefovali. Ale musím říct, že ten chlapec v té helikoptéře je opravdu šikovný chlapec. Že se takhle trefí tím proukem do těch rybiček. Tak a takhle by vás naložili a odvezli vás do nejbližšího špitálu. Ale naštěstí vystoupili v pořádku a dneska tady s námi po 127 letech. Vy pořád říkáte, po 120